Ahoj, já jsem Mirka. Ahoj, já jsem Iva. Jak jistě vidíte, tak jsme zrovna v lese a máme na sobě roušky. A to je proto, že je karanténa a nechodí se do školy. Tak jsme si pro vás společně připravili edukanaďáskou stezku, která se bude týkat 1. až 6. třídy a začneme 1. a 4. Každý pracovní den v 1 hodinu se vám objeví úkol pro daný den. Máte před sebou 33 úkolů, z nich některé ale budou povinné. Ale máte možnost si vybrat 3 libovolné úkoly, které nesplníte. Bude se jednat například o úkoly kreativní, sportovní nebo logické. Splněním úkolů se posunete na mapě, kterou najdete pod videem. Jak se vrátíme do školy, tak si společně všechno vyhlásíme. Všechno bude probíhat přes váš školní mail, kde také naleznete i pravidla hry. A pokud se vám tenhle nápad líbí a chcete se do toho s náma společně zapojit, tak přihlášku najdete na mailech vašich rodičů. Budeme se na vás těšit při společné cestě. Ahoj! Ahoj.